chci poděkovat k laskavému přispětí ostatních několika lidí, kováři, který vlastně udělal kovářské práce. Janu Burešovi. Ne. Zvanému Jevanskému. Z Jevan. A panu Gustovi Bezděkovskému, který dneska zde ze zdravotních důvodů není. Když dovolíte, já bych jenom takovou maličkost chtěl říct o tom, jak to vzniklo, ta myšlenka udělat tento kanón, toto dělo. No, tak my jsme už staří pánové, takže už jsme neměli chuť, aby nás po zádech mlátil nějaký 20-letý modrý knížky kaprálové, který si nějakým způsobem řekli, že prostě budou velet v nějaký kompanii a tak dál. A taky už to si budeme povídat, jako už nemáme na to, aby jsme běhali prostě s tím polem, tak jsme řekli, že se udělá kanón. A pan Josef Kubiš prostě nějakým způsobem realizoval něco, co je naprosto unikátní a perfektní. Protože toto dělo Marie Terezie prostě má svoje opodstatnění, má svoji úroveň a je bezpečné a hlavně je dobové. Jemu vlastně největší část jeho jaksi úspěchu vlastně záleží na něm. Pane starosto, když dovolíte. Já vám děkuji. Já se vrátím malinko zpátky o několik let, protože když se koukám tadyhle před sebe, tak tady, když nikdo jiný, tak tady stojí takový ty dva nestorové, kteří se tady podíleli na tom, že se tento areál dostal do tyhle ty podoby. Budu jmenovat pana Vlka Jiřího, který seděl přede mnou na starostovský židli tady na Křeďoři, a pana Štýchu mladšího, nebudu mu říkat všechny tituly okolo, myslím si, že tohle to stačí, protože se známe celkem, který tu taky s námi strávil moře hodin, aby jsme se dostali sem. No a vidíte, areál už máme, teď už máme i dělo. A co nám tady na Křeďově chybí? Links. Vyčistit hlaveň. Zátravka. Pane starosto, kdybyste byl tak laskav a předal pamětní listy. Paní Marie Vadnická. Pan Roman Tyle. Pan Vladimír Morič. Pan Petr Král. Jindro. Stále dám. Stále dám.
Budeš, Honzo, taky. Pan Jindřich, ne? Tady pan Budeš, řečený Jevanský. Pane starosto, a tady na památku i pro vás, který jste měl velkou zásluhu na to, že jste tady mohli cvičit, že jste mohli dnešního dosáhnout. Díky. Obsluho. Po. Máš tam ty razítka. Já ti děkuju, no máš ty chlape. Dáš si vínečko? Já si dáš si nějakou...